Čau. Jsme live na Twitchi, což je vidět podle živého chatu. Tak jsme tady měli takovou hodně živou a řekl bych hodně jako akcelerovanou diskuzi. Je nás tady přes 130. A já pro vás mám unboxing Elgato Facecam Pro. Elgato Facecam Pro je podle mě fenomenální webkamera. USBčko, 4K rozlišení, 60 fps. Neskutečný banger. Pojďme se na to spolu podívat. kupoval jsem to jako otevřený, ale jako nový, protože tam byla sleva asi fů, asi 70-80 euro. Takže proč ne? Normálně ta kamera stojí cca 7,5 nebo 8 tisíc korun. A je. Tady to není origo zabalený, ale dobrý, jasně, je to otevřený balíček. Co tady vidím? USB C, USB C, USB A kabel. Takže furt přenos USB 3.2. OK. A tady by měla být Facecam Pro, ale přijde mě to podle obrázku. Pojďme si první otevřít to, jak vypadá Facecam K. Už teďka, když se podívám, tak mě to přijde malý. A už mě možná napadá, proč. Ale to asi nebude vadit. Vyzkoušíme se to tak či tak. To mě přijde podezřelý osbata. Mhm. Mm Facecam, nikoli Facecam Pro. Takže krabici Facecam Pro mám, ale v krabici mám Facecam. Co to znamená? No to znamená, že jsem byl skemnutej. A prvo počátek, a prvo problém tady nebude Amazon. Tady bude problém ten, že někdo si na Amazonu objednal Facecam Pro, prohodil to za Facecam a Amazonu to hezky vrátil. Oni nemají jak čekovat, jestli je to všecko OK v tom množství vratek, odeslaných objednávek a tak dále. Takže někdo skemnul Amazon a v návaznosti na to Amazon nechtěně skemnul mě. Což znamená pozor na kupování otevřeného zboží. Ideálně, když budete kupovat už otevřený zboží, tak si to vždycky nahrávejte, abyste měli důkazní materiál, protože co se stane po konci videa, bude to, že já to Amazonu pošlu zpátky. Já prostě Amazonu řeknu borci, ale soráč, takhle ne. Tohle nechci. Bylo to tak a tak, tady máte přiložený video, což samozřejmě bude můj důkazní materiál a budu chtít poslat novou. Budu chtít poslat opravdu Facecam Pro. Jaký je rozdíl mezi Facecam Pro a Facecam? Facecam Pro je 4 tohle je Full HD na 60 fps. Tady se mi třeba ale líbí řešení, Fyzické krytky, je to konkrétně MK2, si myslím, že stoprocentně je. Fyzická krytka na objektivu. Mám jistotu, že na mě nikdo nekouká. Bum, streamuju. Co je výhodou téhle webové kamery a proč je tahle webová kamera je jedna z nejlepších, co se dá koupit? Je to to, že má poměrně velký snímač, mnohem větší než Logitech nebo jakákoliv jiná značka. A tím pádem sbíráte mnohem víc světla a děláte mnohem zajímavější a příjemnější obraz. Další věc, mám tady hop, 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 držák na monitor. Takhle si to pěkně nakousnu na monitor, jo? A můžu to mít v úhlu, v jakým já potřebuju. A kdyby mě to náhodou nevyhovovalo, tohle celé můžu odšroubovat. A... Mám tady klasickou čtvrtku. My to půjdeme vyzkoušet v tom stylu, že já tady mám mini tripodek a ten si to hezky našroubuju. A můžu to postavit kamkoliv, v jakýmkoliv stylu budu chtít, jak mi to bude vyhovovat. Tohle se mně líbí, takže teď se sebereme. Já už mám nainstalovaný Elgato software, na to jsem byl ready, nebyl jsem teda ready na to, že místo FaceCam Pro dostanu FaceCam MK2, ale to nevadí, proběhne reklamace, proběhne výměna. Já jsem s tím za OK a myslím si, že Amazon mi velmi rád pošle náhradu velmi rád mi pošle náhradu. A ještě možná dostanu nějaký kupón za to, že z toho nedělám nějaký úplně ultra kravál, ale bavím se s nima normálně. Ještě bych to postavil vejš, aby jsme měli fakt porovnání s touhletou kamerou. To, do čeho koukám, je Sony FX30, to znamená APS-C senzor a je to opravdu kamera. Není to foťák, na který natáčíš video, ale je to kamera, na kterou natáčíš a můžeš s ní fotit. Tady vidím kompletní nastavení té webkamery. A můžu jet v plné automatice, to znamená automatická expozice, automatický white balance a můžu si vybrat, jak moc se chci zbavit zrna. Jak moc chci dát pryč šum. Já tu kameru ještě trošku srovnám, ať máme takový jako podobný záběr. Tak, řekl bych, že to vypadá velmi dobře. A my si nastavíme První white balance na 4200, což mám nastavený u své kamery. Celkem se to nepohnulo. A nastavíme si expozici. Na své kameře mám 1250 ISO. Teď když si to půjdeme porovnat, tak je tady fakt obrovský rozdíl, co se týká snímání světla. Na Elgatu jsem tmavší. Hodně tmavší na face, na, face camu. <laughs> na Sony FX30, je mě vidět hodně líp, protože má mnohem, mnohem větší senzor. Abych to vyrovnal, budu tady muset nadspat minimálně pocem. To už by mohlo být relativně stejný, furt je to trošičku tmavší, ale už se to tomu blíží. Je to full HD, to znamená, teď, když bych to roztáhnul, přes všechny ty hodně omezený světelný podmínky, si myslím, že dostávám výborný obraz. Dostávám absolutně skvělý obraz. Toto bych řekl, že veškerý Elgato facecamky, ať normální facecamka, nebo facecam MK2, nebo facecam Pro, jsou fenomenálně udělaný. Co se mně hrozně líbí, je rychlost přeostření. Pracuje to s tím. Lup, je to příjemný. Jo. Je vidět, že mi ostří a ostří mi rychle a funguje výborně. Já si tady nemám absolutně na co stěžovat. Když vezmu, že tohle je poměrně hodně drahá kamera a teď přepnu na webovou kameru, která stojí asi 3000 korun, no tisíce korun a teď ji ještě hodím do plné automatiky. Lup. Lup. A srovnám to. Dámy a pánové, já si nemám úplně na co stěžovat. Tohle se mně líbí. Akorát, že my teď půjdeme vyplnit reklamační protokol a tuhle tu kameru Amazonu vrátíme a necháme si poslat 4K Facecam Pro. Osobně se na to velmi těším, protože tady tahle ta full HD kamerka je pro mě neskutečně příjemným překvapením. A upřímně, jako budu-li úplně, stoprocentně upřímný, tak jsem to čekal mnohem horší. Čekal jsem to mnohem horší. Teď udělám jednu věc, abych tu kameru fakt otestoval. Lup, lup. Hej, to je furt jakože celkem koukatelný. Akorát teda, tady jsou příšerně vyjetý barvy. Takže zkusme white balance a zkusme stáhnout tak. Musíme nahodit kousíček výš ISO a musíme stáhnout saturaci. V té mě je to barevně přepálený, v té mě je to barevně přestřelený, ale když rožnu aspoň nějaký světla, krásně se to srovná, není to taková hrůza. Řekl bych, že toto je v četu eh, v hláška, přijde mi to takové rozmazanější. Musí ti to přijít rozmazanější, protože jsme Full HD zvětšili na 4K. To znamená, tenhle původní formát, který by měl být asi takhle, jsme vlastně čtyřikrát zvětšili. Ale řekl bych, že ten obraz z toho je fakt fantastický. Řekl bych, že ten obraz z toho je fakt hodně dobrý. A líbí se mě to. Líbí se mně to. No nic, hele. vypneme tenhle ten zdroj obrazu a půjdeme se podívat, jak se na Amazonu pro změnu dělá reklamace. Takže přejdu na Amazon do svých objednávek. Dodáno dnes, bohužel, vrátit položky v tomhle případě. Elgato Facecam, pokra... jo, zvolte odpověď. Neodpovídá nedostatečný výkon, nekompatibilní produkt, je poškozený, krabice obalka, e... zákazník zboží nepotřebuje, vadné, nefunguje správně, neoprávněný nákup, chybějící, neodpovídá popisu na webu, doručeno objednáno omylem, neodpovídá objednanému zboží. Tak, přesně tak. Neodpovídá obydlenému zboží. A napíšeme popisek. Zákazník, který e, tuto kameru vrátil přede mnou, kupoval jsem ji jako otevřen, otevřené a již použité zboží, vás ošidil a do balení... Kamery Elgato gato Face. pro dál mnohem levnější elgato Sám MK2. A takhle z toho odešlo. zbytek mě to provede. Dokonce mi samotný systém vytiskne nabídne k vytištění. Pro DPD, ne pro DPD, pro DHL, tudíž v Česku i PPL. -ko. Čárový kód, všechno mi nachystají přepravu, všechno mi nachystají. Já to jenom hodím na nejbližší PPL nebo DHL podací místo. Je to docela smutný a mrzí mě, že vůbec dojde k tomu, že někdo je takový sígr, že si objedná produkt za 8,5 litru dá tam dá vrátit zboží, že mu nevyhovuje a nechá tam umístit a vlastně ze svého tam umístí mnohem, mnohem levnější produkt, který stojí třetinu plus minus jo, toho původního produktu. Je to normálně regulární skem a zlodějina. Já jsem tak trošku rád, že jsem na to narazil, protože pevně doufám, že se to Amazonu podaří nějak vyřešit a že budeme všichni happy. Jo? To, to je hodně zlý. To je hodně špatný. Puh, já nevím, co na to mám říct. Ale e, osobně, co se týká samotných Facecam kamer. Aktuálně na trhu si myslím, že jsou ty nejlepší možné kamery, webové kamery, které se dají sehnat. Skvělý obraz, skvělý rozlišení, skvělý senzory, velký senzory, takže to fakt pozbírá hodně a tady jsme ve světelných podmínkách, kdyby třeba Logitech brio, což je jedna z nejlepších Logitech kamer bylo úplně v pasti. Úplně prostě bylo by to zazrněný, bylo by to zlý, ale od té facecamky se na to docela dalo koukat, což jako za mě velký palec nahoru a jsem zvědavý, až mě přijde ta facecam pro a já si ji tady potom někde nechám do nějakého velkého náhledu, do nějakého úplně ibr jako stropčeku, ceilingčeku, ceiling čeku, kde budeme mít výhled na celý studio ze zvrchu z plačí perspektivy. Dejte mi vidět do komentářů, co si myslíte i tady do četu, co si myslíte o takovýmhle skemu na tak velký obchod. Já za to nebudu vinit Amazon, vůbec. Toto je průšvih předchozího zákazníka, který si tu kameru objednal, vrátil zboží a ošidil Amazon. To není problém Amazonu. Jo? I když si myslím, že by Amazon mohl mít nějaký ček na to zboží, jestli je regulérní zboží v krabici. A zároveň s tím mám asi takový reminder, jako nikdy nekupuj z Amazonu něco otevřeného, co je slavněný. No. S prominutím lidi jsou křiváci a podvodníci. Přesně tak. Jinak na YouTube zároveň s tím dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně věšně se s váma loučím. No a příště snad už u Elgato Facecam Pro ve 4K a 60 fps. Ciao.